Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnes začínám číst další knihu, zajímavou knihu Františka Jílka Zrození velkých vynálezů s podtitulem Příběhy mužů, kteří změnili život na světě. Tato kniha byla sepsána v hloubce minulého století, v hloubce minulého režimu, takže by se na ní neměly stahovat autorská práva, a tedy dnes se tomu říká v době hluboké totality, i když mnohé současné zákony jsou daleko více totalitnější, než byly ty předešlé za minulého režimu. Ale to je jiný příběh. František Jílek ve své knize používá románový způsob. To znamená, že vkládá svým hrdinům, známým osobnostem do úst slova a věty, které mohly, ale také nemusely být nikdy řečeny. Zároveň se přísně drží historických a ověřených faktů, takže kniha Zrození velkých vynálezů začíná být nebo je velice poutavým čtením o tom, jak vznikaly vynálezy, které změnily svět. Dnešní první část čtení z knihy Františka Jílka Zrození velkých vynálezů má název Stvoření robotů. Rozhovor s robotem na začátku. Vůdce robotů. Roboti světla, padla moc člověka. Dobytím továrny jsme pány všeho. Etapa lidstva je překonána. Nastoupil nový svět. Vláda robotů. Člověk. Lidé jsou mrtvi? Vůdce robotů. Svět patří silnějším. My jsme pány světa. Místo. Víc místa pro roboty. Jistě jste poznali Karla Čapka. A rozhovor pokračuje. Tentokrát fiktivní. Člověk. Ach ne, Karle Čapku. Za tvou slavnou hrou o robotech spadla opona a vidíš. Jel jsem domů a nad městem svítilo tisíce luceren. A teď, zaplať pánbu, už jsem zase ve svém pokoji. Podívej, jen se dotknu vypínače a žárovka poslouchá nad svaknutí. Jen žádné strachy. Motory táhnou podle rozkazů a svět? Svět je pořád náš. Pořád ten starý člověčí svět. Robot. A co když se mýlíš? Ty? Ano, ty člověče. Kolem tebe už není ten starý svět. Nejen ve hře lidé stvořili roboty. Zapravujeme zemi, obkličujeme vás, slabé, nespolehlivé, nemohoucí. Kdo jsi? Jsem robot. Vždyť tu nikdo není, jen žárovka svítí a naproti hučí továrna. Roboti jsou všude kolem tebe. Co? Co ode mě chceš? Chceš mě zabít jako v Čapkově RUR? Proč se mě bojíš? Spíše roboti se musí bát vás, lidí. Dovedu pro tebe pracovat, robotovat, slepě tě poslouchat. To je někdy moje cnost a někdy i moje vina. Měním na povel tvou zemi. Nedovedu se proti tobě zbouřit. Dovedu jen plnit tvé člověčí rozkazy. Mé rozkazy? Pak tedy mlč. Nechci tě poslouchat, ty špinavý robete. Mlč a zmiz! Zmiz! Ne, počkej, počkej. Co se to stalo? Žárovka zasla. Motory v továrně se zastavily. Nic se nehýbe. Co se stalo? Najednou je tma a ticho. Asi jsem nějaký přetažený.
Asi se zase něco stalo v elektrárně, porucha nějakého zatraceného generátoru, nebo jak se to jmenuje. Jen klid, chvilku si sednu, on už to někdo opraví. Tak si sedni a přivři oči, člověče. Třeba je to porucha, ale třeba je dneska má noc. Noc robotů, špinavých strojů. Noc, kdy na chvíli přestanou pracovat a já, robot, ztrácím svou němotu. Co mi tady chceš? Chci, abys sledoval hru o zrození skutečných robotů, ne tu, kterou si Karel Čapek vymyslel pro divadlo. Chci, aby ses stal svědkem mého opravdového stvoření. Cobak vy, roboti, máte také své stvoření, svého Adama a Evu, své pána bohy? Máme své stvořitele. A co je mi do nich? Já mám dost svých starostí. Nezajímám tě. A co když přestanu pro tebe já, robot, pracovat? Slyšíš? Zastavili se továrny. Dojeli vlaky. Uvízla auta. Seď a nevstávej. Zbytečně saháš po telefonu. Nikam se nedovoláš. Zmlklo rádio i vysílačky. Protože i ty jsou v naší moci. Neškrtej ani zápalkami. Plamínek nevyskočí. Už ses trochu zachvěl? Možná zimou, možná strachem. Co by zbylo z tvého dnešního světa? Saháš si na sebe, jestli máš ještě šaty a boty, které jsem ti vyrobil. Není už dům, ve kterém bydlíš. Není město. A zítra už nebudeš mít co jíst. Stroje vytvořili všechno, co máš kolem sebe. Jen se rozhlédni. Nenajdeš nic, kromě oblohy, co bych já, robot, podle tvých rozkazů nezměnil. Chceš mě strašit? Nebo mě přesvědčovat o své ceně? Přiznám se, že nemiluju zrovna stroje. Ano, dokud ti němně slouží a mlčí, ale nedokázal bys už, člověče, bez nich žít. V Čapkově hře vymyslel roboty ve svých zkumavkách jen trochu potrhlý vědec, starý pan Rozum. Ano, přivedl jsem ti několik desítek mých skutečných stvořitelů. Bylo jich tisíce, ale já vím, že máš málo času, člověče. Někteří se panu Rozumovi podobají, ale všichni se od něho liší. A čím? Tím, že opravdu žili. Jenže už jsou dávno mrtví, tak co mě otravuješ? Ano, jsou, ale všechno, co jsi vytvořili, zůstalo pro tebe. Celé jejich dědictví denně užíváš. Proto jdou stále s tebou, ať chceš nebo ne. Ať je znáš, anebo ať tě nezajímají. Podávají ti na každém kroku ruku a ty ji rád přijímáš. Někdy bych se té ruky rád zřekl. To už nikdy nesvedeš, člověče. Ukaž mi, ty, pane tvorstva, svou ruku. Proč? Víš, kolik unese? Několik desítek kil. A víš, kolik utáhnu já? Představ si ten největší stadion a na něm se přetahují dvě mužstva. Na jedné straně táhne 5 nebo skoro 10 milionů mužů a na druhé straně jen jediný robot, motor. Marně se všichni ti muži vzpírají na patách. Jen jeden robot z elektrárny má dnes sílu za 10 milionů tvých bratří. A den ode dne jiná sobí. Točí se stále rychleji, pohánějí víc strojů, chrlí více zboží.
A ty chceš ještě víc a víc. A zdaleka ti to nestačí. Kdo ti dá, robote, takovou moc? No přece ty, člověče. Já? No zrovna ty ne, ale někteří z tvých bližních. Byli to lidé jako ty. A přece trochu jiní. Proto bych rád, aby si se vyslechl jejich příběhy. A k čemu by mi to bylo? Snad potom líp porozumíš sám sobě. Každý z těch mužů, každý z jejich příběhů změnil tvůj život. Tvůj život člověka. Robot, který se živí ohněm. Doživotní vězeň. Příběh Galilea Galileiho a evangelisty Torricelliho. V němž bude objeven tlak vzduchu. Galileo Galilei je už odsouzen. Jeho římský proces skončil. Bylo to pro něj nejtěžší jaro toho roku 1633. Po nekonečných výsleších ho přinutili, aby zapřel svou víru, že se země otáčí kolem slunce. Poručili mu kleknout na obě kolena a musel odpřísáhnout, že se vzdává svých bludů, musel odvolat schrben na prachem své země, svého učení. Už si jen vzpomíná, jak tehdy čekal na svůj ortel. Bude inkvizice žádat i jeho smrt? Vydají ho soudcové ohni? Jak asi na něho zaútočí první plamen? Propálí se až k srdci? A nebo se dříve plíce zadusí? Ne, nešel tenkrát na hranici. Nepocítil ani tíhu mučidel. Inkvizice ho jen odsoudila k doživotnímu žaláři. Byl už v té době dost starý, 67 let. A pak se ještě v papeži, jeho dávném příznivci, pohnul svědomí. Netrval na uvěznění velikého vědce v žalářní kopce. Galileo se mohl vrátit do Florencie a tam ho pak hlídali. Tam měl vykázán dům, kde směl dožít. Hledí ještě v těch dalších nocích na nekonečné hvězdy? Příliš mu připomínají jeho pokoření v Římě. Znovu při té vzpomínce vybuchuje. Chtít, aby svobodný rozum se stal otrokem cizí vůle. Chtít, aby někdo zapřel vlastní rozum a podřídil se rozhodnutím druhých. To může splodit jen nejhorší pohoršení. Pozvolna se však uklidňuje. Nejbystřejší vědec tehdejšího světa mezi renesancí a barokem hledá útěchu v matematice. Čeká ho ještě tolik práce. Snad s čísly a rovnicemi nebude tolik dráždit inkvizici jako s nebeskými prostorami. Píše si do poznámek, když můj rozum a mé pokusy se shodují, pak si nedělám nic z toho, že odporují mínění většiny lidí. Nyní, v tuto chvíli, kterou sledujeme, objevil docela novou záhadu. Proti hvězdám je to ovšem jen všední otázka, řeklo by se hloupost pro Galileiho hlavu. A přece v tom okamžiku, kdy mu bleskla myslí, se uvolnil kamínek budoucí velké laviny. Právě v téhle mezírce času, na kterou je zaostřen náš pohled, se začaly dějiny moderních motorů. Nad čím se tedy tehdy veliký Galileo zamyslel? Jen nad tím, proč sací pumpa dokáže zvednout vodu vždy jen do určité výšky a dál už ne. Vida,
čím se to ten ostře hlídaný stařík teď zaobírá. Je to Galilej, ne. Nedávají mu spát záhady, které nikdy nikoho jiného nevzrušují. Psací pumpy čerpají vodu jen do omezené hranice, to už dávno věděli horníci, kdy se s nimi pokoušeli vyčerpat vodu ze zatápějících se dolů. Ale proč tomu tak je? A doživotní vězeň se právě trápí nad tímto problémem. Od starověku až do první poloviny 17. století všichni vědci věřili Aristotelovi, že příroda trpí hrůzou ze vzduchoprázdna. Tuto hrůzu učeně nazývali horror vacui. A pak se do toho zamíchali i teologové a tvrdili, to Bůh nechce strpět žádné prázdno, protože by to odporovalo jeho stvořitelské všemoci. A tím se vlastně po věky věků vysvětlovala funkce sacích čerpadel. Do válce pumpy, jejíž píst zvedáme, i hned stoupá voda, aby příroda, popřípadě stvořitel, nemuseli mít hrůzu z prázdného prostoru. Tu vodu vlastně tlačí Bůh, který nemůže dopustit, aby pod pístem zůstalo nic. Galileo nemínil kvůli pumpám znovu klečet před římskou inkvizicí. Nechtěl se ani dotýkat Aristotela, ale přece jen zaváhal a poznamenal si do notisku kacířskou větu. Aristoteles byl člověk jako já. Zda usuzoval líp či hůř než já, to se uvidí podle našich důkazů a ne podle autority, kterou nám někdo připisuje. A tehdy, v tu osudnou chvíli, se rozhodl, že ve svém domácím vězení prozkoumá strach přírody z velkého nic. Zase to tady byl už ten starý Galileo, který si chtěl pálit nebezpečně prsty. Podle své osvědčené metody se pustil nikoli do čtení scholastických autorit, ale do pokusů. Vždyť pokus byl tehdy největší světodějní vynález, který se teprve pomaloučku klubal do světa. Zaposlouchejme se do té krásné Galilejho věty. Hloupost je hledat smysl přírodních věcí v papírech toho či onoho člověka a nikoli v dílech přírody. Tohle přesvědčení vlastně stvořilo moderní vědu. Bylo to už na samém konci jeho života. Galileo u těch svých pump jen tápe rukama, jen poslouchá hlasy svých pomocníků, kteří mu popisují pokusy. On jim jenom velí. Je totiž už úplně slepý. A přece ho tajemství čerpadel stejně horečně zaujalo, jako předtím hvězdy, které teď už nikdy neuvidí. Potřebuje však mnoho vody, velké nádrže, značné výškové rozdíly. A co na to jeho žalářníci? Nevzbudí opět jejich podezření? Naštěstí se právě v tu chvíli začal zajímat o pumpy i toskánský vévoda a Galilejich ochránce z rodu Medici. Jenomže toho netrápil vědecký problém. Ten jen toužil po pěkném vodotrysku. Přál si, aby se proudy vody v mohutných gejzírech valily přímo z vysokých teras jeho florenského paláce. A tak jsem byl přiveden slepý Galileo Galilei. Aby se dal do služeb medicínského vodotrysku, první mozek tehdejšího světa. A ve vodotrysku zatím inkvizice žádné kacířství neviděla. Dopis, který pohnul dějinami. Starému vědci už příliš ubývalo sil. Smrt se kvapem blížila. Po četných pokusech zjistil aspoň to,
že vodu lze pumpou vyčerpat jen do výšky necelých 10 metrů. Nikdy výše. A to se tedy stařec nad hrobem, ale stále plný zvídavosti, začne ptát. Proč ten horor vákují je právě jen 10metrový a lze ho tak dobře změřit mírou? Bůh, který by pro pořádek nechtěl strpět žádné prázdno, by přece tu vodu dokázal vytlačit i na obrovskou kupoli florenského chrámu Santa Maria del Fiore. Zřejmě tedy ta hrůza z nicoty má své meze. Ale tu už opravdu přichází pro Galilea smrt. Jeho mysl teď prostupuje jiný strach. Jiná tíseň z ničeho. Naštěstí právě v téhle době nalezl velmi nadaného žáka. Ale na smůlu, ten žák nám jen velmi málo prozradil o svém životě, jako by za sebou smazával všechny stopy a jen jednu chtěl zanechat. Na obrázku, který se zachoval, vypadá tak trochu jako čtvrtý ze 3 mušketýrů. Žil v jejich době, ale místo ostrému kordu vládl jen ostrým úsudkem a tak si místo mušketýrských šrámů vysloužil slávu vědce. Jmenoval se Evangelista Torricelli. Církevní policie dlouho bránila, aby se s Galilém ten mladý, pronikavý duch sešel, což kdyby se také nakazil kacířstvím. Ale nakonec se to oběma vědcům, odcházejícímu a přicházejícímu, přece jenom podařilo. A učitel odkázal svému žáku jeho nejcennější dědictví, právě ten problém pomp. Někomu by se to zdálo málo, ale Torricelli to vzal. Galileu mu před posledním vydechnutím předal i své odhodlání mít vždy vlastní názory, nedat se hlupákům a jejich vzteku a neposlouchat je, i když vládli světu. Ještě naposledy opakoval tomu mladému svou slavnou větu. Na světě není většího hněvu, než zášť nevědomce proti vědomému. A pak už 8. ledna léta páně 1642 Galileo Galilei zemřel. Srídilové, kteří mu desetiletí čenichali v patách, se zastavili až před rakví spuštěnou do země. Ať chtěli či nechtěli, ta země se přece jenom točila. Tehdy bylo Torricelli mu teprve 34 let a netušil, že i jemu zbývá už jenom 5 kratičkých roků života. Jen 5 let, aby si vysloužil věčnost na vědeckém nebi. A přece se mu to podařilo. Spojil se s nejmladším Galileovým žákem Vivianem a začali po galileovsku s pokusy. Tihle mladí už předem vyškrtli ze svých úvah strach z Pána Boha. Torricelli vymýšlí nové experimenty a Vivian je svýma dovednýma rukama kouzlí. Už se nepouštějí do florenských studní, přestali přemítat nad medičejskými vodotrysky. Nakonec vystačili jen s tenkou skleněnou trubicí naplněnou rtutí. A v tom je právě genialita. V jednoduchosti, v prostotě. Naplnili skleněnou trubici rtutí a uzavřeli ji palcem. Pak ji převrátili dnem vzhůru a uzavřený okraj trubice ponořili do nádobky s rtutí. Když pak palec odsunuli, hladina rtutí v trubici poklesla, ale vždy se ustálila přesně na stejné výši, přesně 76 cm nad hladinou. Nahoře nad ní tedy muselo zůstat prázdno. A Torricelli řekl Vianimu: zde
tedy ta hrůza přírody, funguje jen do výšky 76 cm. Dál už se nebojí. A oba společně, jako první lidé na tomto světě, vyslovili své přesvědčení, a to tu, že rtuť vytlačuje do výšky tlak vzduchu. To byl jejich nehynoucí čin. Objevili atmosférický tlak, který nás všude obklopuje. Torricelli nevydal o svých objevech žádnou knihu. Jen když přicházelo léto 1644, usedl k listu, zapsal datum 11. června a na dalších řádcích vysvětlil příteli Ricciemu v Římě pokus s rtuťovým sloupcem. Jenom tenhle dopis tu zůstal jako svědectví a přece otevřel Torricellimu cestu mezi nesmrtelné. Právě dopisy, které si tehdy vědci navzájem vyměňovali, nejvíce šířily převratné myšlenky. Tak tomu bylo i s přeměnou tajemné hrůzy z ničeho v podání docela civilního tlaku vzduchu. Někdy i malý dopis stačí pohnout dějinami. Muž, který objevil velké nic. Příběh Oty Gericka, v němž vzduch uzvedne 12 mužů. Ty Torricelliho řádky neobyčejně vzrušily řadu předních evropských učenců. Ve Francii Blaise Pascal, praotec našich počítačů, neboť vymyslel první počítačku. I hned opakoval a přeměřoval florenské pokusy. Dokonce přiměl ve velké vědecké vášni svého švagra na jihu Francie, který bydlel pod vysokou horou Puy de Dôme, aby se znovu a znovu v potu tváře vylézal 1000 metrů na kopec a tam se skleněnou trubičkou a rtutí měřil, jak tlak vzduchu pod nebesy klesá. I švagr poklesal. Fyzicky, ale rád přinesl vědě tuto oběť. V Anglii Robert Boyle, zřejmě, že neměl k dispozici pohoří a vhodného příbuzného, experimentoval s trubicemi sahajícími z dlažby ulice aspoň na střechu 4-patrového domu. Konečně vyslovil své slavné zákony o vztahu mezi tlakem vzduchu a objemem plynu. Ale stopy, které musíme sledovat, přece vedou někam jinam. Vedou do války. Do jedné z těch nejhorších, která začala bohužel právě u nás, na Bílé hoře. A pak trvala 30 let a vyvraždila polovinu lidí v mnoha evropských zemích. A nyní se vraťme časem trochu nazpět. Je teprve rok 1631 a jsme v Magdeburgu na Labi. A celé toto starobylé město svítí jako obrovská pochodeň. Je rudé, hoří. Podpálili ho vojáci generála Tillyho. Co neschořelo, to vydrancovali, zbožili, znásilnili. Pokusil se odtamtud prchnout mladý muž, ale chytili ho a uvěznili. Zase uprchl. A pak po léta bloudil mezi bitevními tábory. Ten muž se jmenuje Otto Gerik. A je to pachatel. Po něm špátráme. Zatím je mu jen 28. Vystudoval už kdejakou německou univerzitu a v holandském Leidenu se učil přírodním vědám a inženýrskému umění. Mnohokrát v té strašlivé válce ušel o vlas smrti. Stavěl opevnění proti účastníkům. Účastnil se četných bitev a brzy si získal pověst nejen výborného inženýra a vědce, ale i diplomata s nevídaně břitkým jazykem. Po letech bloudění se stal starostou toho vypáleného Magdeburku, z něhož kdysi prchal. Starostou popela a zbořenin. A přece z nich začal budovat živé a kvetoucí město.
Je dost pozoruhodné, že mezi tím vším mu zbylo i dost času na slavné pokusy s velkým nic. Zdálo se, že starosta Garrick, který prožil hrůzy jedné z největších válečných pohrom, bude zaujat jinými problémy než vzduchopráze. Právě to se stalo jeho vášní. I on totiž patřil mezi ty vědce tohoto ponurého, ale i nadějného století, o nichž Newton řekl. Jestliže jsem viděl dále, bylo to proto, že jsem stál na ramenou obrů. Jejich vášeň pro poznání tajemství přírody nevyvrátil ani pohled na zničené země a ubitý lid. Snad právě naopak. Zdá se, že Garrick se brzy dozvěděl o Torricelliho pokusech. Ku podivu ho na nich především zaujala náboženská otázka. I po Torricellim naprostá většina profesorů na scholastických univerzitách dál tvrdila, že prázdno nemůže existovat, protože by odporovalo boží dokonalosti. Ona florenská trubička přece nemohla zvrátit jejich přesvědčení podepřené tolika dogmaty a tolika staletími. Garrick nebyl neznám boh ani kacíř, i když se vnitru klonil ke koperníkovskému názoru na vesmír, ale soudil logicky. Bůh je všemocný, je jistě i velkorysý. Proč by nemohl strpět nic? Co by mu to mohl ublížit? A protože Garrick byl starostou města a věděl asi lépe než Torricelli, co dá za práci vymítit z lidských myslí vžité omily, rozhodl se zakořeněnou hloupost vyvrátit ne laboratorním pokusem, ale veřejně před zraky mnohých měst a přímo na jejich náměstích. Také Garrick však vedl svou vlastní válku. V této bojechtivé době válku proti starým dogmatům a planému řečnění. V přírodních vědách je pohotovost v řečích bezcenná. Nejsou-li myšlenky lidí opřeny o pokusy, jsou často dál od pravdy než slunce od země. To říkal Garrick. Když ani potom odpůrci nezmlkli, jen po nich mávl rukou. Kde podávají svědectví skutky, tam netřeba slov. Kdo popírá hmatatelnou zkušenost a jistotu, s tím nechci rokovat ani válčit. Ať si tedy věří, čemu chce. A ať táhne skrtky za tmou. Kde končí rozkazy králů? Začal se svými veřejnými experimenty, pustil se do slavných pokusů s pivními sudy, což pro mnohé jiné nebývá dobrý začátek ke slávě. K tomu sudu si však ještě opatřil, což jiní nečiní, dvě hasičské sítačky. A pak se jal ze sudu vyčerpávat tekutinu a těšil se, když všechno vyčerpá, že uvnitř zůstane jen to nic, které hledá. Ale nestalo se tak. Sud nějaká tajemná síla s velkým rachotem probořila. Zdálo se, že tedy Bůh či příroda přece jen mají hrůzu z prázdného sudu. To svědčilo proti Garrickovi. Ale starosta je chtěl zkoušet trochu déle. Obklopil svůj menší pivní sud druhým, daleko větším sudem, patrně vinným, oba sudy naplnil a zase čerpal stříkačkou z toho vnitřního. Ale znovu se čerpaný sud probořil. Teprve pak se starosta odpoutal od sudů a dal si vyrobit tu nejpevnější kovovou kouli s dvěma otvory a kohoutky a zase čerpal. Tentokrát už tam přece nemohlo zbýt nic, než to kýžené nic. Co udělá pán Bůh? Bude se bát? Přece pro něj nemůže být potíž rozmáčknout i tuhle kouli. Garrick nedýchá, ale čerpá.
Najednou se kovová koule s velikým třaskotem na všech stranách promáčkla. Jako bychom zmačkali mezi prsty kus hadru, nebo jako bychom kouli svrhli mocným rozmachem z nejvyšší špičky věže. A dogmatičtí teologové jásali. Ale ani teď se ještě Gerik v téměř prohraném souboji nevzdal. Ta koule zřejmě není dost pravidelná a pevná. Rozkázal vyrobit tu nejkulatější kouli, jakou svět kdy viděl. A pak znovu čerpat vodu. Konečně nemohl být pochyb, všechna voda byla vysáta, uvnitř zbylo jen vzduchoprázdno. Velké nic. A koule nepraskla. Bůh to strpěl. Teprve po dlouhé chvíli Gerik otevřel kohoutek. Vzduch se dral takovou silou dovnitř, jako by chtěl strhnout člověka, který stál na blízku. Kdyby ten člověk jen trochu přiblížil svůj obličej, vyrval by mu dech. Kdyby přiložil na otvou ruku, byla by mu vznikající síla tu ruku utrhla. Tak Gerik, toužící proti nepřátelům prokázat prázdno, vynalezl první vývěvu v dějinách lidstva. Jako v očarování s ní začal provádět mnohá kouzla a navěky se s ní proslavil. Třeba ukazoval, jak vzduch, který se dere do prázdna, dokáže na laně zvednout několik tlustých chlapíků. Jindy bylo k písní tyči přes kratku připoutáno 12 lan a jejich konce třímalo 12 vzepřených zápasníků. Gerik vyčerpal pod pístem vzduch a hle, tucet siláků bylo přitaženo magickou silou k válci a starosta se holedvá, že jich příště přitáhne 100. Později, až tu budeme vyprávět o prvních moderních motorech, uvidíme, jak se těch 12 mužů, zmítaných proti své vůli na laně, hodně podobá prvnímu tepelnému motoru v dějinách, alespoň podle technického principu. Pan Gerik si také postavil obrovský několikopatrový barometr s malým panáčkem a k velkému údivu s ním dokázal předpovídat bouřky. Ale nejvíce světské slávy sklidil za pokus, který předváděl roku 1657 v Magdeburku, pak v Berlíně a snad i před císařem. Dal si vyrobit dvě velké polokoule, přiložil je těsně k sobě a z jejich vnitřku vyčerpal všechen vzduch. Pak už před početnými zástupy k těm dvěma polokoulím připsáhl z každé strany 8 z přeží koní. To už se dav stěšil. Gerik zaskazuje voskům, aby zapráskali biči, a v tu chvíli se 16 koní přetahuje o ty polokoule. Biče sviští, koně se vzpínají, ale polokoule se od sebe neutrhnou. Na to starosta dává povel bičů, aby ustali, že se s hrubou silou ve vědě nic nepořídí. Přistupuje a pouze povoluje kohoutek. A hle, polokoule rázem sami od sebe odpadnou. Kouzelník Gerik sklízí ohromný potlesk. I věda musí mít své zvěstovatele na náměstích. V těch letech už skončila ta 30letá válka, ale vládcové se ještě dlouho potýkali při projednávání různých smluv, aby ukončili jedno z největších vraždění a pustošení v dějinách. I o to Gerik se jako diplomat zúčastnil těch nekonečných tahanic, ale přijížděl k ním podivně vyzbrojen. Veze sebou vždycky na vozech své záhadné přístroje. A mezi diplomatickými šarvátkami najednou vyhlásil svůj pokus, kterým chtěl před císařem a potentáty prokázat existenci velkého nic.
císař, kurfiřti, velmoři a generálové se náhle přestali rvát o země a oněměle přihlíželi, jak magdeburský starosta vytahuje své zápasníky do výše nebo práská do koní u pohlokoulí a dokazuje, že na tomhle světě případně může existovat jen úplné prázdno, jen úplné nic. A když to ten císař a bojechtivá generalita uviděli, zase šli dál jednat o míru, ale pak jim to snad šlo už poněkud líp. To všechno dokázal pan Gerik. Škoda, že přes všechny své parádní kousky s velkým nic nikdy nepomyslel na to, aby tlak vzduchu zapřáhl k nějaké užitečné práci. O tomu nešlo. Stačilo mu, že rozmetal učení dogmatiků a prokázal existenci prázdného prostoru, případně i v celém vesmíru. Práci přinutil atmosférický tlak teprve jeho nástupci. Gerik starostoval Magdeburgu až do roku 1678. Dokonce přitom dělal pokusy i jiné a stal se jen tak levou rukou jedním ze zakladatelů moderní vědy o elektřině. Ale pak už ho z města vyhnal další nájezd smrti. Tentokrát to byla morová epidemie. Utekl před ní až do Hamburku, ale stejně neunikl. A tam roku 1686 zemřel. Zdá se, že se ke stáří do svého prázdna zamiloval, neboť o ničem psal i básně. Mně se obzvlášť líbí tahle jeho básnička. Jen nicota nezná žádných bolestí. Kde je nic, tam končí i rozkazy králů. Robot narozený v dělové hlavni. Příběh Christiana Huygense, němž má být střelný prach přinucen pracovat. Byla to výzva k souboji. Od chvíle, kdy magdeburský starosta dokázal před císařem i širokými zástupy, že všude kolem nás se rozprostírá netušená síla, která na všechno tlačí, a že tato neviditelná síla, čili tlak vzduchu, dokáže na laně vytáhnout třeba tucet tlustých mužů, od tohoto okamžiku musel vypuknout boj nejbystřejších mozků. Bojový úkol zněl přinutit tuto sílu, aby za nás pracovala. Nemohlo být svůdnější vidiny, než tohoto tajemného siláka spoutat, zapřáhnout a rozkázat mu, aby poháněl stroje, tahal vozy a lodě a to všechno zadarmo, protože už až příliš dlouho lenošil. Ku podivu tato ušlechtilá představa přivábila jen docela malou hrstku moudrých mužů. Ostatní svět šel nevšímavě dál. Zde budíš představen ten nejstarší z těch mála moudrých. Nejhezčí je na něm to, že chtěl vedle takovou vzduchu přinutit pořádné práci i střelný prach. Výbušný prach objevili kdysi pohanští Číňané asi v době, kdy u nás vládl svatý Václav. Ale sloužil jim tehdy jen k radosti a radovánkám. To teprve my, křesťané v Evropě, jsme naučili prach střílet do lidí. V té veliké čínské zemi ho nejprve používali o veselicích a průvodech, kde vystupoval v roli rachejtlí. Když přišla nějaká velká sláva, bylo po hostině, setmělo se a Buddha rozesel po nebi hvězdy, nastala chvíle pro střelný prach jako vyvrcholení zábavy. Začínal ohňostroj. Střílelo se, ale jenom pohanskému pánu bohu do oken. A prach vybuchoval na nebi, kde se rozprskával v tisících světilkách, překryl svou září všechny hvězdy a pak teprve padal neškodně k lidem zpátky na zem. Jenže my v Evropě jsme tuhle radost úplně zkazili. Rozkázali jsme střelnému prachu vlézt do hlavní pušek a děl a střílet
i ve jménu kříže a Bůh ví čeho ještě. Naučili jsme ho roli kata a oženili jsme ho se smrtí. Příběh, který se otevírá, líčí jednu z mála světlých chvilek v další smrtonosné kariéře tohoto popravčího pacholka. Král slunce má starosti. Ve Francii vládne v druhé polovině 17. století král řečený slunce, jeho veličenstvo Ludvík 14. Proslavil se nádherou svého dvora, absolutismem a výrokem stát jsem já. Považoval svou tlustou osobu nejen za střed a jedinou pozoruhodnost svého státu, ale i všeho přilehlého světa. Štědře podporoval kulturu, vybudoval skvělý a nádherný zámek ve Versailles a válkami zrujnoval státní pokladnu. Všechno muselo sloužit jeho moci a lesku. Tisíce napudrovaných dvořanů s parukami, tisíce krásných dam a dámiček, bujně stříkající vodotrysky, ale také už i slavní vědátoři z Královské akademie věd, kteří sem byli pod Ludvíkův trůn přivoláni. Neboť věda, co kdyby se ukázala být někdy majestátu k něčemu dobrá, že? A teď právě krále slunce napadlo, jako vévodu Medici v případě Galileově, že by věda mohla nějak přinutit vodotrysky v jeho Versailles, aby stříkali ještě o kousek výš. Taková mohutná fontána si však žádá velikou sílu, která by svedla vodu chrlit třeba až k nebesům. A ke všemu král Ludvík si poručil, že takových fontán musí mít před palácem skoro celé 200. Neštěstí bylo, že voda tekla v řece Séně skoro 200 metrů hlubok úrovní paláce. A tak bylo třeba tu řeku tlačit vysoko do kopce. Největší sílu v té době měl střelný prach. Dokázal všechno zničit, prostřílet se opevněními, rozbořit města, rozsévat smrt. Ale nedokázal jedno. Nedokázal pracovat jako mnozí jiní násilníci. Jenom před nedávnem, tenkrát vlastně poprvé v dějinách, se u nás na Slovensku pokusili horníci, bylo to roku 1627, přinutit střelný prach k užitečnému dílu. Oni mu totiž rozkázali, aby jim odstřeloval v podzemí ty nejtvrdší skály. A byla to neobyčejně velebná chvíle v dějinách, neboť se to těm slavným slovenským horníkům povedlo. A tak konečně přiměli prach i k užitečnému dílu. Tehdy se to podařilo Kašporu Vajndlovi slavné paměti na horní Bíbrově škole v Bánsko-Štiavnických Baních. Byl to první odstřel horniny střelným prachem na celém světě. Kašpar Vajndl. Pamatujme si to. Snad se tato myšlenka záhadnými cestami dostala od nás až do Francie a tam ku podivu zaujala nejvíce jednoho abé. Jmenoval se Jean de Hauteville a umínil si, že promění silný prach v docela mírumilného sluhu božího. Netušil, že tím vlastně zahajuje dějiny našich výbušných motorů. Jejich rodokmen popravdě však začíná ještě dříve. U toho neznámého muže, který poprvé vzal do jedné ruky kouli a do druhé silný prach. Obojím pak naládoval železnou rouru, namířil s ní proti houfu lidí a vystřelil. Adamem výbušného motoru je tak první dělo. Bylo po 30-leté válce. Půlka Evropy se už na vlastní kůži seznámila s čarovným uměním dělostřelců. A proto si abbé de Hauteville, po česky by se jmenoval Jan z Vysokého listu, vzal za pokání vyzkoušet, zda by i z kanónu nešlo vytvořit poženané dílo. Rozhodl jsem se přinutit děla, aby za člověka tahala vědra s vodou ze zatopených dolů. Byla to jistě pozoruhodná myšlenka. Kouli, která má zabít člověka, připoutám na řetěz a na druhém konci řetězu přiváží vědro. A pak teprve zapálím prach. Koule vylétne z dělové hlavně
a povleče za sebou řetěz. Místo vraždění blesku rychle vytáhne do výšky nádobu s vodou z hlubiny zatopeného dolu. Co tomu řekl rozum odborníků? Ale co tomu říká rozum lidí, když ta koule vyletí a není připoutána na řetězu? Ne, abbé Jean de Hauteville nedokázal své zajímavé představy ještě technicky propracovat. Jeho dělový stroj zkrátka nefungoval. Proto se ani král Ludvík XIV. Neobrátil k tomuto svému vysvěcenému podanému, když hledal zdroj obří síly pro své mohutné fontány. A přece ten pravý muž, kterého tímto těžkým úkolem nakonec pověřil, šel na problém stejnou cestou. Opět přes střelný prach. O tom, jak to tento muž provedl, si povíme nebo přečteme opět až v příštím díle našeho čtení. Teď si do 18. hodiny poslechneme, protože ta příští kapitola, která se nazývá Zadržte kouli na konci hlavně, nedočetla celá. A bylo by to škoda.